OK, padla nám teda mapa Vertigo. Popravdě tu moc nemusím, ale docela jsem si na ní zvykl. Já teď nehraju moc wingmany, protože jsem ve vysokém ranku a nechci to... Hello? A nechci to úplně zkazit. Takže proto... Doufám, že mi tam začne spamovat n-wordy, to by bylo úplně topka. Mid? Yes. Nejsem rozehraný, jo? Je tohle moje první hra, před chvilkou jsem se zbudil. Nevím, jak to nemohla být hlava, ale to je OK. Napíšeme mu NS. Proč ne? Co si hraju? Já bych asi vzal 5, nebo ne. P250, ať to je levnější, ať máme na nákup potom. Stopneme si tadyhle sem, protože se mi nikdo skoro nemíří. Jako většinou mířej sem, jo. No, don't peek. I think his house. Kamo. Vodec z toho dělá 1v2, což je potom pro mě těžký. A tak jo, jako ať si klidně raše, veď, mě to je celkem úplně jedno. Mě to nevadí, jestli aspoň si jim dá damage, což teď nedal. Tak mi to je celkem jedno. A teď si myslím, že půjdou dole. Jdou dole. A tak ne. Oh fuck. Dobrý pokus, Braško. Downstairs. OK. Já jdu asi na CTčko. Určitě mě bude čekat jako tam. Že půjdu na ten prostředek. Jo, prostředek, to je jako vymít, ale chápete mě. Prostě jdu doprava. Já moc poprvé neslyším hru. Kamo, 54, já nevím, to číst. O můj bože. Oni to prostě rašou, no, to jim vychází. To taky rašnout. Mě to taky rašnou, tak vědějí, že můžeme taky hrát. Tak ten flash mi moc nepomohl, no. Co řek? What? I don't understand you. Your flash. Yeah. Blind me, bro. Sorry, bro. No problem. Kamo, ještě mi tady spičuji, že ti to flashlo, vole. Z toho děláš, kámo, 1v2 po každý. Třeba jako teď, vole. Co mám teď dělat? Teď mi vysvětli, co mám teď dělat, jako popravdě. Prostě 1v2, kam. Thank you. Tak tohle bylo hard, tak kde byl? You want AK? Yes, of course. Yes, of course. Yes. Thank you. Yes, of course.
Don't peek is rushing you. Come to me. Prosím, Brašma, nepíkuj to. Dostaneš takovou jedničku, že to nepochopíš. Kdybych to neříkal, bráško, ale... I don't see him. Já jsem ho neviděl přesně nahaňovat. No takhle, viděl jsem ho na milisekundu, pak tam hodil molotov a bylo to cooked. Já tady nevím, co mám tady hrát, kámo, jakou pozičku, protože já jsem prostě zvyklý hrát tady, ale tady prostě dostaneš cinkačku, protože prostě mířej, chápeš. Já budu mířit takhle. Nice, good job. Andrej měl co jako. No, nakopíme granáty, máme všechno. I go camp A. Teď to zahrál Borec dobře, ale on pokaždý to píkuje a on ví, že tam, jako teď už to nedělá, protože ví, že tam jsou prostě dva. Ok, I go. I got the bomb. Yeah, I go. I think house. Píšem GH. Já jsem taky napsal GH. Takže W. W, že nejseš toxic, kámo, že... Good skins. Napíšem. Thank you, bro. No, napíšem, řeknem, jsem chtěl říct. A jako zatím 5-3, docela vyrovnaná hra. Oh fuck, full mid. Oh. Nice, good job. Jasně, že to bylo, jako přeřek jako blázen. Chtěl jsem říct, že bych se tam taky to určitě čeknul. Píšem no, protože jako tohle nebyl wallhack. Tu here. I go fast plant. Oh fuck. Nice. Nice try. Kámo, jak to máme hrát? What the fuck? Granát. Amo, to není... Prostě neboj to... Yeah, thank you man, thank you. Chápeš, prostě to je úplně otřes, kámo. No nic, dámy a pánové, dneska se nám nepodařilo prosadit. To ale nevadí, protože my na to máme další pokusy v příštím videu.
Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr se zvonečkem a my se vidíme u dalšího videa. Zatím čau čau.